jsem se vlastně jako k punk rocku, jako k žánru dostal přes rock a přes metal. Někdy prostě na základce jsem táta přivez z západního Německa, kam mohl vytestovat kazeťák a naše nakoupili nějaký kazety a já jsem koukal na Maj a tam prostě byla kapela Olympic a to jsem tak jako věděl, že to asi jako je něco takového zajímavějšího než to, co hráli v rádích. A tak jsem si pustil kazetu Kanagom a úplně jsem byl nadšený z toho, že tam ta kytara hraje a začal jsem se pít po nějaký podobné muzice. To bylo někdy ke konci základky. No a potom pořídil jsem si vinyl Citronu, koupil jsem si nějaký katapulty, tu batanku, prostě rockovou muziku, co frčela. A líbilo se mi to a scháněl jsem další a pak jsem si koupil single Vysacího zámku, Podvedení Kameloti a Hymna šibeničních bratří. Já jsem úplně unešený. A kamarád na Gimplu mi potom půjčil nějaký živák Vysáčů, půjčil mi nahraný demáč Hrdinové nové fronty. Ten byl tak strašně špatně nahraný, že jsem musel mít na tom dvojčeti svým vytočený to úplně na 10, aby to aspoň trošku hrálo. A strašně se mi tohleto líbilo. Černá a bílá je, 8 kroků tam a 8 sem frontová linie, na věky proti sobě den. Černá a bílá je, 8 kroků tam a 8 sem frontová linie, na věky proti sobě den. Takže občas se takhle ještě, pak jsem sehnal nějaký takovýhle strašně špatně nahraný různý demáče a nahrávky různých kapel. No a vlastně pak přišla revoluce a najednou se tady otevřel ten trh a člověk začal objevovat ty kapely, prostě další Clash a Sex Pistols a další, jo. Takže vlastně já jsem poslouchal metal, poslouchal jsem punk rock a chtěli jsme hrát nějakou takovou muziku a to vlastně už jsme chtěli hrát někdy před tou revolucí a my jsme chtěli hrát metal, jo, protože ten nám přišel takový jako ten frčel v té době a to už tehdy vlastně na sklonku toho komunismu, tak to, komu už i ten metal jako začali tolerovat, tak ty kapely už mohly hrát, takže se dali i koupit nějaký už jako vinily, co vychází o kazety těch českých metalových kapel. No ale my jsme to neuměli a teď jsme hráli a teďka, když jsme něco natáčeli, tak kamarádi říkali, hele, vy hrajete jako punk a my jsme jako punk, jo, fakt. No a tak vlastně od té doby, jo, se říká, že my prostě jako hrajeme punk rock, i když vlastně my jsme chtěli prostě jenom hrát nějakou rockovou, tvrdou prostě muziku a vylezlo z toho tohleto. No ale ten punk rock mi začal hrozně bavit a jako postupem času poslouchal jsem samozřejmě v té době i metal, i rockovou muziku, ale k tomu punk rocku jsem začal víc cílit, jako ne ke každému. A postupem času se mi víc líbil takový ten melodičtější, takže typu prostě Clash, typu Toy Dolls a podobně. Kazu hraj, naj, na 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 naj, kazu play, kazu or die, na kazu hraj, naj, na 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 naj, kazu play, kazu or die, na kazu hraj, naj, na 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 naj, kazu play, kazu or die, na kazu hraj, naj, na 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 naj, kazu play, kazu or die. Já jsem o tom vlastně jako punku prakticky za toho socíku, než jsem si koupil ten Visací zámek, jo, což vlastně pak měl řečeno, že vlastně punk vůbec nevěděl. Ono se o tom ani moc nikde nepsalo, že jo, a ani na Gimplu tam třeba kluci poslouchali metal, ale jako punk, no, punk rock jako nikdo. Jo. Pamatuju si, že tady kdysi ve Slaném, myslím, 88. tak tady byl nějaký punkový koncert. Já si pamatuju, jak tady po městě pobíhali punkáči a skinheadi, tady řezali spolu a ještě policajti tady naháněli. A bylo to v letním kině, tam myslím, že byly Hrdinové fronty, nějaký další kapely. To jsem se pak časem později dozvěděl, ale jinak prostě maximálně to člověk znal ty punkáče z nějakých těch filmů, který jsem měli na videokazetách, kde prostě vždycky byly v ty americké filmy punkáče vždycky byly nějaký ty negativní, že vždycky nějaký gang, který někoho přepadal a podobně. Jo. Jinak jsem o tom jako nějak moc nevěděl. A dostal se to ke mně vlastně až potom. A mimochodem, když jsme začali to tak nasazením, tak jsme potom oslovili jsme schánět byl kytaristu a právě jsme oslovili Pavla Plešatu tehdy, když prostě hrál a on právě tyhle ty nahrávky měl a věci, které jsem já ani prostě neznal, takže on jako mě i nám prostě jako rozšířil obzory o ty punkové kapely. Pak samozřejmě vyšly po revoluci
ty samply punkový, Epidemie, pak Punk No a samozřejmě Rebelie, kde prostě byly ty punkové kapely český, typu Dořady, typu Šanov, v té době ještě Tři sestry, Fabrika, že jo, tady kladenská, potom hrávali tady na akcích a spoustu dalších. Jo. A najednou člověk začal objevovat prostě, co tady toho hraje, co tady toho je a ty kapely začaly vydávat svý nahrávky, tak to všechno jsem si kupoval, všechno poslouchal a vlastně od té doby jako v tohletom nějak tak jako člověk se furt pohybuje. Crazy story, jak mi jsem od dozu crazy story, jak moje socha z bronzu crazy story, před krizí a bankrotu crazy story, tu jedem na house po crazy story, jak píseň od dozu crazy story, jak moje socha z bronzu crazy story, před krizí a bankrotu crazy story, tu jedem na house po kapely vždycky slyšel, tak jsem byl prostě nadšený z toho a jsem si říkal, to bylo super, třeba zahrát si s SPS, protože ty jsem s úplně unešený, pak Ečka, jsem koupil prostě demáčka za tu Eček, tak jo, to je paráda, prostě a všechno Vysazí zámek samozřejmě, jo, prostě jsem bral úplně, to jsou prostě bohové, takhle skvěle hrajou, takže jsem to začně prostě líbí a s většinou jsme si pak zahráli, takže to člověk tak jako splnil takový klukovský sen. Co se týče jako doplňků a oblečení toho, jak vypadat, jestli si vzpomeneš třeba takový ten prvotní impuls, co to vlastně bylo, jestli jsi se třeba někde inspiroval, nebo jestli jsi to třeba odkoukal, jestli to třeba vůbec hraje roli, jako jak vypadat, nebo jestli to hrálo roli dřív, teď už ne? My prostě jsme jednou z těch kapel, který si na tohleto jako nepotrpějí a mně to přijde taková uniformita jako punková, až takový jako klišé a nemám to osobně rád a nikdy jsme se do toho nějak jako nestylizovali a vždycky jsme se oblíkali podle svýho. Když jsem poslouchal metal, tak jsem měl džísku a nášivky a jsem později taky odpádal všechno a když jsme hráli, nebo když jsem chodil na koncerty punk rockový v těch 90kách, nebo když jsme někam jeli hrát, tak jsem chodil oblíkaný víceméně maximálně koženice, ale bez nějakých nápisů, maximálně nějakou placku a triko nějaký oblíbený kapely, to bylo všechno. Nic jsem si jako, a nikdo z kluků, co vím, co jsme takhle hráli, tak že by se na to nějak potrpěl, že by nosil číra, nebo si barvil vlasy, nebo prostě byl nějak jako úplně extra výstředně. My jsme se prostě oblíkali, aby jsme s tom cítili dobře, protože jsem vždycky bral, že punk je prostě taková jako svoboda, aby si prostě dělal, co chceš a oblík si, co chceš a hrál si, co chceš. Jo? Ne, že by to musí být, že prostě punkáč musí mít tohle a musí mít tohle. To mi vždycky neskutečně iritovalo a nejenom mě, ale nás jako všechny. Takže jsme se vždycky proti tomu jako i vymezovali proti takovým prostě věcem. Austrálie nebo Čechy, nikde není bloudit radno, Sydney nebo Trpovněchy, když se díváš vždycky na dno. Austrálie nebo Čechy, Nikde není bloudit radno, Sydney nebo Trpovněchy. Já jsem si vždycky snažil, i když prostě byly CDčka, když se vypalovali, tak když se mi nějaká kapela líbila, tak jsem koupil si originál, abych ji podpořil. Vždycky jsem to prostě bral, že si to prostě koupím, ať to byly vinily v 90kách, které potom šly do háje, dneska zase sbírám vinily, mám mraky a kupuju prostě furt další a další, když to nalezlo hodně do peněz, že vinily jsou dost drahý. Pak kazety, že jo, koupil jsem si originálky, pak CDčka. Takže mám fůru prostě CDček, punk rockových kapel, ale já neposlouchám jenom punk rock, já prostě mám takový hodně široký záběr a mně se třeba jako z punk rocku spoustu věcí třeba nelíbí a zase spoustu věcí úplně prostě jako jsou naprosto top a hrozně mě baví pořád i po těch letech. Takže vždycky jsem se snažil kupovat si originály, ale jako jestli to nějak jako zvyšuje jako kredit, to je asi individuální. No. Mě by třeba nikdy by mi napadlo si dělat kopie, prostě když se mi to líbí, tak si koupím od té kapely ideálně, to je nejlepší, anebo i teda v krámě, protože i z toho ta kapela něco dostane prostě nahrávku, jako legální. Výraz hozený mají pořád do hrůzy, vářek maloval Van Gogh, učestil bány řeckými růzy, náš soused je drobný díler drog. Výraz hozený mají pořád do hrůzy, vářek maloval Van Gogh, učestil bány řeckými růzy, náš soused je drobný díler drog. Když jsme hráli, tak vždycky na nás těch holek tam vždycky chodilo docela dost.
A nám to vždycky jako bylo, nebo nevím, nemůžu být za kluky, za Pípu, za Pavla tehdy, ale mně se to vždycky prostě líbilo a vždycky jsem si říkal, samozřejmě my jsme si kvůli tomu vyslechli od spousty různých, že jsme komerčáci a že hrajeme pro holky a tak dále, ale mě vždycky bylo jako příjemnější, když tam na nás prostě pod tím pódiem byly prostě hezký punkerky, hezký holky, než když tam prostě pařil nějaký tlustý skinhead prostě, jo, nebo nějaký prostě starý vyžilci a podobně, takže prostě vždycky hezky se na to kouká. A navíc mně přijde, že vždycky ty lidi, co chodí na naše koncerty, tak byli dost jako, jak to říct, prostě jako byli inteligentní, nebyli to žádný blbci, jo? Že prostě na nás vždycky byli prostě rozumní, normální lidi, kteří byli na pohodu. Dalo se s nimi mluvit a to platilo i samozřejmě o těch holkách, takže prostě ze všema se dalo skvěle pokecat a jako vždycky mi to prostě bavilo. Takže myslím, že jako holky tam určitě patří. A myslím, že to je to jako hezký, když tam prostě jsou. Malý množství měkký drogy, z toho nejseš tolik kroky, jako za sto všech těch lidí, co v životě druhej slídí. Malý množství vlastní trávy, líp než lidi často strávíš, on jak živa je to stejný, ticho versus lidský mlejny. Jak děláme třeba festival Valník, tak prostě chci mít jako dramaturg přehled, tak se třeba kouknu, hele, tady ta kapela hrála, tak se mrknu, jako kolik pak měl lidí, pak na ně chodí. Jo, že si prostě mrknu, co tam je za lidi, jaký lidi prostě tahnou a tak dále, abych si tak nějak prostě dělal jako obrázek, abych prostě měl prostě přehled. Takže jako zase to neplatí asi úplně pro každýho, jo, že na některé kapely, kterým třeba nedorostli mladí fanoušci, protože i takový jsou, se kterýma ty fanoušci stárli, ale noví nepřibyli, tak tam v tom publiku jich moc není, těch holek nebo těch ženských, ale na ty, kterým to publikum prostě dorůstá a ty mladí tam chodějí a to nejsme třeba jenom my, ale myslím, že třeba uvidíš prostě mladý holky na SPSkách, prostě na Ečkách, na těch kapelách, který prostě ta muzika je jiná než těch ostatních, to znamená, že se líbí širšímu spektru lidí, tak tam těch mladých lidí a tím pádem i holek jako je podle mě dost. Stačí se podívat na takový ty festiáky. Vy můžete třeba uvést i třeba náš Valník, že? Kde prostě punk rock tvoří většinu, tak tam těch holek prostě je fakt jako dost a myslím, že to je super. Jak pohádce hrnečkovač, sami dva a tváří tvář, přihladit ten krásný tvar, já a můj samovar. Samovar tu nesaženeš, sám si to zkus. A tak jsem se vypravil až na Mlatičku Rus. Nápisy jsou v azbuce a já neznalý slov. Što ty tak тебе, já zовут я Roman Adamov. Jak pohádce hrnečkovač, sami dva a tváří tvář, přihladit ten krásný tvar, já a můj samovar. No, obecně, že jako ženská v kapele, což vlastně můžu potvrdit svý druhý kapely z Dratizéru, tak ženská v kapele je se super, je to prostě zpestření, že jo, hlas a hrajou třeba na určitě nástroje, ale prostě nevydrží tam třeba tak dlouho jako ten chlap, že jo, že prostě s tím prostě problém. Má dítě, že jo, prostě a přestěhuje se a už prostě se necítí v tom dobře a tak dále, no, takže možná i proto třeba, že v těch kapelách jako těch holek není tolik, ale co se týká jako fanoušků, tak jako publika, tak tam myslím, že jich je pořád jako víc než dost. Nemohu ji nevyslechnout, Činčila je moje všechno, i když má svý divný zvyky, nevyměnil bych ji s nikým. Tiararatatata, tiararatatata, na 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 na. Jsme na Gimplu jsme chtěli založit kapelu, tehdy se to trošku uvolňovat v nějakým tom 87. 8. že už začínají se objevit první kapelky, dokonce jsme šli na první rockový koncerty, si pamatuju tady ve Slaným, sice že byl Katapult, rock nebo Kern, takový jako hard rock, že jo, ale ty kapely už normálně hrály. A vím, že v té době už třeba dělali koncerty, třeba Vysací zámek a i Hrdinové v té době prostě tu a tam si někde třeba zahráli a další kapely, takže už to trošku jako bylo už volnější, no a my jsme chtěli jsme hrát, založit si kapelu, tak jsme to nějak na Gimplu zkoušeli dávat dohromady a byly první zkoušky
že řešili jsme, jak se budeme jmenovat, co budeme hrát a tak dále, takový prostě ty první pokusy. A pamatuju si, jak jsme vlastně v té době byli povinný přehrávky, tak jak jsme zkoušeli písničky a už jsme řešili prostě, jak to uděláme pak s těma přehrávkama, jo, protože to nebyla úplně sranda. Tady Kladno bylo vyhlášený tím, že tam byli docela dost přísní a že vím tady kapely rockový, který tady ve Slaně fungovaly, tehdy jsem se koukal zkoušku, oni hráli takový až skoro metal, nebo hard rock, takový metal, ale fakt hráli skvěle, tak je od těch přehrávek vyhodili, jo. A to jsem si říkal, jako když vyhodili je, tak prostě tam jich moc jako neprojde. Hlavně ty přehrávky, tam nejenže kapela musela zahrát před tou komisí a v té komisi nebyl většinou vůbec nikdo, kdo by poslouchal rockovou muziku, tam byl třeba nějaký folkář nebo někdo na vážnou hudbu nebo nějaký harmonikář a podobně, že jo. A tím samozřejmě ta rocková hudba prostě to iritovalo a teď ještě součástí toho byly ještě nějaká teorie, jednak hudební a jednak potom ještě samozřejmě politika, že jo. Že dávali otázky, co s tím marxismu, leninismu, že jo, nějaký tyhle ty. Takže to jako nebylo snadno se dostat. A vím, že jsme to tehdy v tom 88. jako když jsme začali zkoušet, už jsme měli samozřejmě plány, budeme hrát, chceme koncertovat, tak prostě, aby jsme udělali repertoár a kdo podá ty přehrávky, kdo tam bude pod tím podepsaný. Jo, protože tam kapelník musel ovládat komplet hudební nauku. Jo, a u nás, já si třeba jako noty, já to jako znám, ale člověk to nepoužívá, jo, tak jako v tom zakrní, že jo. Takže takové věci jsme prostě řešili, no. Vím, že v té době jako to nebyla sranda, aby se mohlo prostě vystupovat. Naštěstí potom přišla revoluce, protože ty naše první začátky byly ještě před ní a vlastně, když jsme začali hrát s Totálním nasazením, který byl vznikl vlastně z Dehetu, ten hrál jako punk metal, jsme mu ještě říkali, a pak s tím Totálním nasazení, tak to bylo už podzim 90. roce a to už se nic nezakazovalo, to už se dokonce mohli už koncerty pořádat, že v té době se ty úředníci na tehdy ještě Národním výboru tak se báli zakazovat cokoliv, takže víceméně na všechno štempla všechno prostě povolili. A bylo to takový strašně, ty 90. byla taková strašně free doba, kdy i policajti se báli, ty SMBáci ještě byli zalezlí. Takže to, co tehdy jsme vyváděli, jsme se třeba na náměstí koupali v kašně, to by dneska vůbec nebylo, jo, nebo prostě to tahy tady po městě a jsme tady křičeli, zpívali a nikdo ani zase se byli zalezlí prostě, jo, byla taková fakt jako svoboda. Dlouhá byla štreka, až z Bagdádu tam z Perzie, 9 hor, 9krát řeka, ať nají se a napije, ať si užije. Přiběhli sem končele, jaká prý je to podsta, cože až sem přivádí tak zácného hosta. My jmenuji Hasan, jsem kupec Bagdada. Já jsem rychtář města Carlos Mašata. Vyvalili sudy a poslali pro měšťany, za chvíli se hodovalo a cinkalo čbány, poháry a korbely a šlítala pěna, pak si řekli sakra, proč tu není žádná žena. Přesně období ty 90. prostě po té revoluci to bylo jako nic svobodnějšího jsem nikdy jako nezažil. Ne, že by mi teďka někdo nějak zásadně omezoval, já si jako necítím být nějaký, jak spoustu lidí prostě nadává, jo, že se teď omezovaný, tak bych jim přál, aby si zažili jako socík. Ale v té době to bylo fakt jako úplně neskutečně prostě free. No. Takže my jsme měli tu kliku, že když už to začalo trošku nějak vypadat, jo, tak přišla revoluce a pak už ty přehrávky být nutně jako nemuseli. Takže vlastně my jsme jako koncertování vyloženě za socialismu nezažili. My jsme jenom zkoušeli a chystali se na to, že kdyby ten režim nepadnul, tak jsme se asi pak jako pokoušeli něco takového prostě realizovat, ale naštěstí to být nemuselo. V každý zemi se mění vlády, kdy se změní i myšlení. Když se lidi znají vlastní slávy, začnou hledat pochopení. Tady ve Slaném to bylo takový, já jsem měl na Gimple a tam to bylo docela hodně jako přísný a když třeba když byly v Praze ty různé demonstrace, tak vím, že třeba jsme měli takový, jako vždycky přišel třeba ředitel nebo tak, nebo jako na zásu, že ať nikoho ani nenapadne, jo, prostě někam jezdit a podobně, že to bylo jako, samozřejmě vyhazov ze školy a podobně, jo, takže jako většinou jsme se prostě báli, že jo, to prostě bylo hubo. Já jsem byl rád, že jsem se vůbec na Gimple dostal, protože moje prarodiče všichni prostě byli nějaký prostě kulakové a podnikatelé, kterým zabavili prostě nějaký ty
továrničky a tak podobně, jo, nebo prostě pozemky, takže jako naši ani třeba nepočítali, že se kvůli mému původu dostanou na Gimpl, takže to bylo takový, že člověk radši byl sticha a nebyl jsem teda žádný hrdina, prostě fakt jsem byl rád, že jsem na Gimplu, že jsem nemusel nějaký učňák, jako máma s tátou nemohli na střední školy kvůli tomu. Takže nic takového nebylo, no, co jsem nezažil. Slibem nezarmoutíš, za chyby platí se špatný a pocit mám, zlo zase vrací se, krev s rukou nesměli ani nechtěli, na to jsme snad všichni zapomněli. Jaký jsou třeba vztahy mezi pankáčema obecně jako v té subkultuře? A kdybys můžeš je klidně srovnat jako s většinovou společností, jak to vidíš ty? Jak se k sobě třeba pankáči podle tebe chovají? Mě obecně jako to, kam se jako punk rock jako vyvíjí, se mi úplně jako nelíbí v současné době a my jsme se už delší dobu jsme si říkali, jako, že my sice, myslím, že jako hrajeme, že žánrově to je 100% punk rock a myslím, že jako naše názory jsou dost takový svý a že otevřeně vystupujeme to, o čem si myslím, že by prostě jako měli lidi z tyhle subkultury vystupovat, to znamená proti komunismu, proti fašismu a proti veškerým těm nešvarům společnosti. Bohužel spoustu lidí bere ten žánr spíš to jako se ožrat někde a prostě válet se někde nebo být nějaký poloviční bezdomovec a podobně. A věci, které jsou jako důležitý, tak prostě jako ignorujou. Mě si pamatuju třeba, když jsme hráli v těch 90kách na těch různých festivalech, co tam vždycky bylo těch různých prostě zinů, co vycházely a kde se prostě neřešily jenom kapely, ale byly tam věci, i co se týkají třeba politiky nebo ochrany přírody a podobně. Dneska to vůbec neuvidíš a spoustu lidí z té punkové subkultury tohle to vůbec nezajímá. Nějaká ochrana přírody nebo prostě nějaký lidský práva, nezájem absolutně. Jo. Ale když vidím prostě názory některých pankáčů třeba na migraci, jo, nebo jejich názory na Romy a podobně, jak jsou proti tomu, jak prostě jak vystupují proti tomu, je nenávistný komentáře na sociálních sítích, tak jim z toho úplně prostě jako šoufl. Jo, takže já prostě kolikrát jsem si říkal, že se k tomu fakt jako nějak moc zásadně nechci a ač jsem byl různě zvaný do různých skupin punkových na Facebooku, odmítám být kdekoliv, protože prostě s tím prostě nesouhlasím a nelíbí se mi, kam se scéna ubírá, ale jak říkám, já nejsem asi ten pravej, který by tohleto měl hodnotit, protože pro mě vždycky punk rock byla taková vlastní svoboda, nikdy jsem nenosil číro, nikdy jsem prostě nebyl oblíkaný jako punkáč a nevím, jestli fakt jako mě přísluší, říkám, tohleto prostě hodnotit. Takže bohužel scéna současná, jak zpívá Houba, scéna hnědne, a to je bohužel pravda. Já jsem myslel kdysi, že pojem Nacipunk, že už byl v těch 90kách skoro mrtvej, a bohužel není a jak je vidno, tak spoustu punkáčů, takových těch fuzukách pankáčů, tak má takovýhle názory, že by vraždilo migranty a že by prostě střílelo cikány a podobně, jo, což je šílený prostě pro mě, naprosto šílený. Hloupej, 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 jsi tak hloupej, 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 jsi tak hloupej, hloupejší, než jsi se zdál. Chceš, aby se tě každej bál. Hloupej, hloupej, jsi tak hloupej, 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 jsi tak hloupej, že už to snad nejde dál. Jsi hloupej pseudoradikál. Hrát a najednou prostě se to těm lidem líbilo a chodilo na to lidi, že jo, někde jsme hráli a teď tam prostě přišli tam nepankáči, protože se jim ta naše muzika líbila a teďka my jsme byli v očích některých prostě, ty na vás chodí tady holky a na vás chodí tady děti, že jo, přišli nějaký mladěši a najednou jsme byli my ty špatný, jo, aniž bychom něco prostě, my jsme se prostě jenom hráli a samozřejmě nás to těšilo, že to nabírá nový další lidi, navíc jsme měli texty, kde jsme prostě vystupovali proti nějakým věcem, což spousta kapel vůbec nedělala a pak takovýhle některý prostě ty kapely nebo prostě některý ty fanoušci kapel tak najednou nás usočovali z toho, že my to děláme kvůli nějakého prospěchu a podobně, což vůbec není pravda, ostatně zpíváme to třeba do dneška, že jo, a máme názory, které jsou jasný, jednoznačně a stojíme se za nimi, nikdy jsme neměnili, nikdy jsme nebyli nějaký trendaři
ale některý to prostě nepochopí. A mě to je, jako mě jsou tedy ukradený. Já jsem nikdy nechtěl hrát prostě pro všechny. Naopak jsem rád, že některý pankáči nás neposlouchají. Myslím, že jako je taková třeba ta jako ne averze, ale to, že si nemusíme je oboustranný a mně to je úplně jedno prostě. Jo. Nepotřebuji být poplatný každému, nebojím se toho prostě říct nějaký názor, abych ztratil nějaký fanoušek, ke ztratím. Já prostě nepotřebuju prostě, aby mě poslouchal člověk, který prostě poslechne si nějaký punkrový kapely, zároveň se poslechne Ortel a zároveň prostě nesnáší migranty a podobně, nesnáší cikány a tak dále. Nechci, aby mi takový člověk poslouchal, nebo nestojím prostě o to. Nacistická tradice, zas to slovo hlásí se, přináší ten pocit absolutní moci. Hajlující pravice, svastiky a orlice, je to, co by chtěli. Je čas, nejvyšší čas tomu čelit. Zná ty správný příčiny, proč vybíjet menšiny, Kurdy, Židy, Cikány, kdo mu přijde do rány, proč by měl jít do lochu, pro pár mrtvých černochů, pro nenávist semitům, neárejským prevítům. Pak až si kolikrát žasnul, to se samozřejmě není tak, že by tam ty lidi z té komunity byli všichni takovýhle, ale bohužel jich dost, jo. A proto třeba se prostě i kolikrát vymezujeme a já se to nestydím, že třeba nechci hrát s tou kapelou nějakou, protože já to nevidím nic špatného. Já prostě nestojím o to, abych se s tím člověkem potkal na pódium, nestojím o to, abych se potkal s lidma, který prostě mají názor jako ta kapela a abych pro ně hrál, prostě nechci. Já chci se hrát prostě pro pohodový lidi, který prostě jsou tolerantní, který prostě nemají rasistický sklony a takovýhle až jako polonáckovský názory, takže klidně se od toho prostě budu distancovat a jet si to svoje a kdo s námi bude sympatizovat a souhlasit, tak samozřejmě budu rád, když se s našimi názorami dost totožní a pokud ne, tak ať si dělá, co chce. A je mi to víceméně prostě jedno. Proč tu nestá dost je času, každá fronta má svou krásu, smysl žití pro člověka, nic moc nechtí, jenom čekat na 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 Nestá dost je času, každá fronta má svou krásu, smysl žití pro člověka, nic moc neří, jenom čekat na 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 na. Já si pamatuju tehdy, že kdyby třeba prostě šel nějaký pankáč do McDonalda, prostě, který byl braný fakt jako symbol konzumu, takže by ho sežrali. Dneska je to úplně normální, nikdo to neřeší prostě, jo. A to není jenom nějaký blbý McDonald, takovýhle věcí bylo spoustu. Řešilo se pokusy na zvířatech, kosmetika, která testovala. Furt jsou firmy, které testují na zvířatech. Nikdo to neřeší. No, nikdo to skoro neřeší z těch, jo. Tady prostě nás označuje nějaký blbec, že jsme komerčáci a přitom sám má internet a Facebook a kupuje si punkový hadry, který se šijou tamhle někde prostě v Číně a jedou se prostě ty modely. Pamatuju se, jak Vietnamci tady prodávali ve Slaném trička Exploited a podobně, budu pokračovat prostě dál, jo. No. Takže je to prostě z punkorku se taky stal prostě konzum, jo, záleží na tom, jak se tomu postaví a jako komerční už je úplně všechno, takže nějaký věci o komerci, kdo prostě co říká, že ty jsou komerční a to je nekomerční, tak je prostě scestný. Stejně jako škatulkování punku, jo. Já si nedokážu, jak jsem říkal, pro mě prostě punkrock je absolutní prostě svoboda a myslím si, že k tomu nepatří k tomu, ani myslím, že tak nebylo nějaký nenávistný komentáře a prostě jako vůbec jako nenávist vůči něčemu, ale zase spoustu lidí si to vykládá prostě úplně jinak. Takže proto radši prostě si k tomu nějak nehlásíme a hrajeme si prostě jako to svoje a máme svý názory. Ale každopádně v těch 90 mi to přišlo takový jako víc, ta komunita prostě vydržela jako pospolu a bylo to taky víc v pohodě.
takhle přišla mi depeše od Forward Anglara Tepeše. Rumunsky stojí tam, že jsem zván, abych za ním přijel na Balkán. Rodinný přítel je hrabě Vlad a přede mnou cesta do Karpat. Nasedám do svý starý dáči, jedu někam do Transylvánie. Snad moje mise se podaří, nem tu dom říkají mi Maďaři. Nechápu značení a směrovky, jako brouk otočenej na krovky. Čabajka, guláš a měním tvar, Debrecín, Gerseke, Šehervár. Než utratím všechny svoje forinty, na hranicích zbavenej jsem pointy. My jsme nikdy víceméně neměli s nikým jiným nějaký problémy, kromě vlastní subkultury. Že vždycky pokud po nás někdo šel, tak to byly vždycky nějaký jiný pankáči. Že se prostě po nás jenom házel bláto někde, nebo pivo po nás házel. A vždycky byl důvod, prostě jste komerčáci a na vás chodí holky, jo, a vy prostě, a takovýhle keci, jo. A nebo vždycky, nebo nás je ofakoval, jo, a pak prostě proč? Protože teď ty vaše poslední jesky jsou na hovno, a která, jo, no ta poslední, a která písnička, já už nevím, že jo. Člověk, který to ani neslyšel, prostě neposlech si to, jo, ale že už ta kapela je známá, tak už to už prostě špatný, jo. A samozřejmě, když tomu přidají prostě pak i naše názory, když prostě proti něčemu fakt vystupujeme a nelíbí se mi a ozvu se, když vidíte, že tamhle někdo ze scény prostě tady píše něco proti migrantům, tak se samozřejmě prostě ozvu a pak já jsem špatný, že poučuje a to. Vnímáš, jak tvý srdce bije, ani nás a rytmie. Do nebe sem, chvíli koukej, mělo by být všechno OK. Tam nahoře, stovky světel, na svět dole, nemusíš ztrácet tel. Vnímáš, jak tvý srdce tluče, horký dlani, svíráš uče, za všechno svý živoření, za krev, co ti v trápění. Skinheadů v té 90. bylo fakt strašně moc. Ono zkrát to bylo v pohodě, když to vlastně, jak ještě vyšla ta rebelie, Punk and Oi, prostě byl Orlík zároveň a zároveň tam byla Fabrika, jo, což prostě dneska úplně nemyslitelný. Absolutně prostě o tom, že taky Fabrika se od toho tedy distancovala, že oni pak nebyli rádi, kam se to potom posunulo. No ale z toho Orlíku to se potom stalo, že jo, tak to už prostě, ať můžou tvrdit cokoliv, tak prostě na ně chodili regulérně prostě naci skinheadi a pamatuju si, že co jich tady bylo i poslaným, jo, Bombry, ty zelený, prostě taková móda to byla, jo, bylo prostě přeskinheadováno. Ale to nebyly ty prostě pravý oj, ale to opravdu prostě byli naci skinheadi. A já jsem teda u toho tedy nebyl, ale to by ti řekl třeba spíš jako Pavel Pešata, vím, že ten tehdy byl na té demonstraci, kdy se to servalo na tom výstavišti v 90. A od té doby to začalo být prostě proti sobě. My jsme naštěstí žádný takovýhle nějaký zásadní problém s tím neměli. Pamatuju si třeba v Mostě jsme když si hráli to taky nějaký 90. nějakým festivalu, že zrovna při našem setu, tak tam prostě, že Most byl vždycky vyhlášený tímhletím, tak tam prostě náckové házeli dlažební kostky, tam zranili nějaký lidi, jo, nebo třeba, že takhle napadali nějaký ty festivalky, ale vždycky v malých skupinkách. Naštěstí se nám takhle přímý konfrontace většinou vyhnuli, jako i ve Slavě jsme měli párkrát si má jako co dočinění, že jsme se tady poprali v bývalém klubu, si pamatuju, že tam prostě přišli po akci, když většina lidí už odešla, protože to vždycky bylo pro ně typický, že si nedovolili, když bylo těch lidí hodně, ale potom nějakého osamělého jednotlivce nebo malou skupinku. Ale dneska bohužel všichni tyhle ty náckové schovali Bombry a už prostě jsou to kravaťáci, jedou úplně jiný model a infiltrovali se do společnosti, takže vlastně jsou to pro spoustu lidí normální takový ty slušný lidi, že jo? Což je ještě kolikrát horší, protože tam tedy bylo vidět, kdo to je. Hledám se zkračenej brejlí, ovoce, co chutná nejlíp. Chci se v pravém světle vidět, navzdory svý lidský bídě. Hledám se zkračenej brejlí, ovoce, co chutná nejlíp. Chci se v pravém světle vidět, navzdory svý lidský bídě.
tehdy to bylo, když jsme měli Ofiko Web, kde bylo diskuzní fórum, tak tam furt nám někdo psal nějaký nesmysly. Dneska vždycky, ne vždycky, ale občas se ozve nějaký takový hrdina, vždycky prostě na Facebooku, že kde je silný, jak přijde. Jak si mu zval, hele, hrajeme tam, tady jsme, to je ten den, tak přijď, já s tebou popovídám. Sam nikdy nikdo nepřišel, vždycky, když takhle někdo prostě vyhrožoval. Si pamatuju, jak jsem se jednou vymezil na Valníku tělhravá kapela, která přeskakovala Ortelu, tak jsem to jako zveřejnil ten mail, že nestojím o tyhle a najednou se prostě začali psát prostě ty lidi a vyhrožovat a podobně. Jo. Takže... Tak to je ústí. Ale vždycky to bylo jenom, skončilo to jenom vždycky u těch výhrůžek, takhle těch přes ty sociální sítě, jo, nebo ty anonymní, že přímá konfrontace, to většinou k tomu jako nedošlo. No. Ono mlátí do klávesnice a dá ten trumí každý. Ještě nejlépe s kapslokem, že jo? No. Sbíráme kaluhy, měkký a červený, sbíráme kaluhy zelený, sbíráme kaluhy, měkký a červený, sbíráme kaluhy, jsme z toho zmatený, sbíráme kaluhy, měkký a červený, sbíráme kaluhy zelený, sbíráme kaluhy, měkký a červený, sbíráme kaluhy, jsme z toho zmatený, ach jo. Někomu, že menšiny žádný nevaděj a já si myslím, že tady prostě pro nás a ať si budeme myslí, kdo chce, co chce, by některé menšiny byly daleko přijatelnější než ty prostě burani a primitivové, který tady některý prostě jsou, jo, který prostě by tady, jak jsem říkal, by tady vraždili migranty a topili děti a já nevím, co dalšího, jo, že to, že mají jinou barvu pleti a podobně, což je prostě šílený. Takže my jsme k menšinám velice vstřícní a ostatně já třeba jsem učil 8 let na zvláštní škole, pracoval jsem s Romama, máme mezi nimi spoustu přátel, spoustu z nich hrálo v našem fotbalovém týmu, trénoval jsem mladý kluky romský, prostě ved kroužky a podobně. Já jsem ani nikdy neměl problém, jo. Prostě je to vždycky jenom o tom přístupu a lidi mají bohužel předsudky a vůbec o tom nic nevědí, o té problematice, ale jedou si to svoje a hlavně byl jsem i u toho, jak jsem viděl, jak se ta doba, nebo respektive jak se to od těch 90. měnilo, jak už i dneska prostě třeba ty Romové, většina z nich pracuje, pochopili, že se budou mít líp, jsou vzdělanější, chodí do škol a podobně, že prostě je tam strašně velký pokrok. Samozřejmě nedá se hned těch 40 let, co tady bylo zanedbaných za socíku, během tyhle krátké doby všechno napravit, ale prostě posouvá se to někam a to nejenom zdaleka, co se týká prostě Romů. Takže my nemáme absolutně vůbec žádný problém s nějakou menšinou. Jediný problém, s kterým máme, tak jsou prostě bohužel nenávistní burani a takový ty hloupí lidi, kteří jsou nevzdělaný, hloupí a který prostě mají předsudky. Romale, fight no more. Romale, tu l'amore. Romale, Čecho more. Romale, nevermore. 1, 2, 3, 4. Romale more je prdel, když myslíš, že si vyvrhel. Romale more love v banku, Dick more fuck off na cipanku. Romale more zapni delay, zahraj, že jede zde zbílej. Romale more je to sranda, jen pravá ruka trochu plandá. Romale. Co se týká třeba těch kapel, těch předrevolučních, tak jako s většinou z nich máme vztahy jako dobrý. Pro mě to byla tehdy, prostě, když jsme s nimi hráli, že jo, vždycky první akce, když jsme se potkali s Ečkama, nebo první akce jsme s tím zámkem, jsme hráli v 92. na Pitince jako předkapela Vysacího zámku, to prostě bylo úplně top, prostě nejvíc, jo. A když jsme si se SPSkama zahráli prvně, no tak jako, jo, nebo když jsme s nima dokonce jezdili nějaký koncerty, s Plexisem tehdy, se dal dohromady v těch 90, přestal hrát, pak se dal dohromady, my jsme si měli pár koncertů před kapela, tak prostě to bylo úplně top, že jo, vidět zpátky jsem se SPS, prostě s Ečkama, tak prostě my jsme to byli úplně nadšený, jo, že jsme vůbec nebo ze zouzecností a s dalšíma kapelama, tak to bylo prostě strašně skvělý, takže vždycky jsme k ním takhle jako vzhlíželi prostě s obdivem a úctou k těm kapelám, co hráli díl a který byly vlastně i naše vzory, by se dalo říct. Nás vlastně, všechny ty české kapely nás vlastně inspirovaly. To, co tehdy vycházelo na těch deskách, jak jsem prostě zmínil, tak jsme ty kapely všechny prostě strašně hltali a strašně žrali. Hey,
reverend, Bůh to tak chce. Haleluja, hosana. Oh hej, budu reverend, Bůh to tak chce. Haleluja, hosana. Že i dneska pořád, když ten člověk vypadá nějak extravagantně, už to není takový, ale pořád na něj ta většinová společnost, hlavně ty starší lidi, pohlížejí, hlavně ty starší lidi, pohlížejí prostě jako zvláštně. Ale ono to třeba je i s téma, třeba když člověk je jiný barvy pleti, jo, že když uvidí mladý člověk někde někoho, kdo je Aziat nebo prostě kdo má tmavou pleť, tak to neřeší vůbec. Když to, že uvidí někdo v mém ročníku, jo, nebo starší, někdo můj 50, 60, tak prostě Ježišmarja, že jo, prostě tam je černoch a tohleto a už to řeší, jo. Takže ty starší nebyli zvyklí vnímat něco takového, takže prostě pro ně to je nějaká exotika, něco zvláštního. A tak na to samozřejmě pohlížejí i třeba u těch lidí, co jsou nějak extravagantně oblečený, ale nejenom třeba jako pankáči, ale když má tetování, že jo, nebo je oblečený úplně nějak prostě jinak, tak na ně koukají prostě divně, no. Já vím, že když tady děláme opět zase s ním Valník a když se sem prostě sjede tady 1000 lidí, co tady nocuje, nebo i víc, tak prostě chodí po městě a už tady kolikrát byly takový nálady, jako že tady jsou distanciace a tak dále. Přitom ty lidi, co mají ty barevné vlasy a jsou oblečený, tak mají vyšší vzdělání než ty, co si na ně stěžujou prostě, jo, a tak mělo pokračovat prostě dál, takže jsou taky spíš jako předsudky, no. Že ty má společnosti pořád, ale ono do jisté míry si to dělají někteří lidi sami, protože samozřejmě mě by třeba v životě nenapadlo, abych někde prostě ležel na chodníku a spal tam, jo, nebo prostě někde něco rozbíjel a podobně. A spoustu lidí má tohleto s tím punkem spojený, že prostě tamhle někde rozmlátí flašku a porazí popelnici, a nebo prostě, já nevím, si lehne tamhle na náměstí a bude tam prostě spát a podobně. Tohle to mě by třeba jako takhle nenapadlo, jako jasně, taky jsme prostě řádili, dělali blbosti, ale každý má nějakou tu míru prostě někde jinde. Krysa už opustila loď a ty si tady zůstal sám, no tak teď si to třeba hoď a nepoklesni k hlubinám. Krysa už opustila loď a ty si tady zůstal sám, no tak teď si to třeba hoď a nepoklesni k hlubinám. Každý by se měl prostě uvědomit, že se má prostě, i když třeba může jinou nadávat, že má málo peněz, má malou výplatu, tak my se tady máme úplně nadstandardně skvěle. Všichni se tady máme skvěle proti tomu, jak se má většina lidí ve světě a měl byste ty lidi prostě uvědomit. A pro mě je normální lidem v nouzi pomáhat. Jenže bohužel u nás tohleto prostě není nějak jako normální, nebo není to prostě rozšířený. Takže samozřejmě není úplně dobrý, že aby se prostě přesouvalo tolik lidí sem do Evropy, ale je potřeba to řešit nějakým jiným způsobem, než prostě jim přát těm lidem smrt a prostě porvat a nechat je umírat, nechat je topit se v mořích a umírat někde na hranicích prostě v zimě, že jo. To prostě takhle tak řešit prostě nejde. Bohužel, no, těch lidí mi strašně líto, protože jako si představím v tom počasí být někde venku, to musí být prostě hrozný a třeba když tam jsou prostě děti, ženský, že jo, starší lidi. Přitom ty lidi, co sem utíkají, tak nikdo z nás neví, co tam zkusili, co tam zažili, že jo, a že vlastně dali třeba všechny prachy nějakému převaděči, aby se dostali sem a že tady prostě chtějí prostě pracovat a podobně. Takže těžko je prostě soudit, ale bohužel to je strašně jednoduchý, jako jo, říct prostě, jo, ať tam chcípnou a podobně, jo. Šílený tohleto prostě, bohužel. A mám takových lidí bohužel právě i mezi prostě pankáčem. Nikomu nevěřím a sobě nechci lhát, že mi tu nikdo neschází. Tisíce odrázek si klidně můžu dát a zvát 1000 zoufalých frází.
pamatuju v těch 90kách, vždycky, když byly nějaký trable, vždycky, když prostě se skinheadi většinou vždycky napadli nějaký anarchisty nebo napadli pankáče, tak když přijeli policajti, tehdy ještě vlastně pozůstatky SNB nebo VB, tak vždycky byli s těma skinheadama a vždycky mlátili, nikdy se nestalo, že by mlátili skinheady, vždycky ty policajti mlátili ty anarchisty nebo ty pankáče. Jo, a víceméně si v té době prostě, a ono to jako přetrvává, tak si prostě policie získala, nebo tehdy veřejná bezpečnost, ale už to vlastně byla policie, ale furt měli zelený mundury, tak si prostě získala dost jako slušnou nenávist a přetrvala to jako pořád myslím dál. Co vymýšlet si vlastní styly, stačí jen melodie, co už tu byly. Sex, drogy, rock'n'roll, no to je bomba, Milano způsobí vám naše kompa. To, co tady vlastně bylo v těch 40 let, tak to bylo úplně zvrácený. No samozřejmě jako myšlenka je to jako hezká, ta, která vznikla, ale je prostě utopická, protože myslím, že to lidstvo nebude nikdy připravený. Vždycky budou lidi, kteří z toho budou chtít prostě mít prospěch a budou chtít prostě profitovat, že nikdy ty lidi nebudou prostě úplně rovný, vždycky tam někdo z toho prostě vyleze. Ale pokud je brána komunistická ideologie jako to, co tady vlastně bylo od VŘSR a to, co bylo v Sovětském svazu a to, co bylo u nás po 48., tak to bylo naprosto něco šíleného, hrozného, děsivého. Nechápu vždycky, jak to někdo může obhajovat. A to mě teď úplně šokuje, jak zlatý komunisti, jak to bylo skvělý. Prostě si říkám, to ty lidi nemůžou myslet vážně, že tady nic skvělého vlastně nebylo. Všechno bylo vždycky něčím vykoupený a jsem rád, že prostě v 89. se ten režim změnil a samozřejmě, že to není ideální, je to teďka taky na houby, jo, ale pořád proti tomu, co to tady bylo, tak je to skvělý, protože vůbec to nejde prostě srovnávat. Teďka člověk prostě může si říct, napsat ten svůj názor, může zahejtit. Sice ano, Facebook mu to smaže, lidi se neuvědomují, že Facebook je soukromý, že ten si může dělat, co chce, že to prostě neřídí stát, že jo. Ale prostě nějaký ty cenzury a výslechy a mlácení lidí, nic takového to není, že jo. Takže prostě to byla absolutně zrůdná doba, já jsem rád, že jsem v ní žil jenom do toho 89. Vlastně to mi bylo 16 let, když byla sametová revoluce, jsme se aktivně na tom podíleli, jezdili jsme do Prahy a nosili trikolory a tak. Ale jsem na druhou stranu rád, že jsem to zažil a mám možnost srovnání a hlavně ještě spoustu věcí z vyprávění od rodičů a prarodičů a je to jako hrozný a to ještě my jsme sice byli jako prarodičům sebrali třeba nějaký polnosti nebo nějaký nemovitosti a podobně, ale nekončili ve vězení, netloukli u výslechů a podobně. Takže na tom spousta lidí bylo ještě hůř a to se nesmí nikdy vrátit tohleto, takže jako nejenom můj jako postoj vůči tomu, ale i kluků z kapely je naprosto jako proti tomu. Nezná odmítnutí jejich očí, barvy rtuti, odráží se tmavý mraky, není zvyklá na rozpaky. Jinak co se týká, když budeme brát nějaká pravice, levice, tak já si myslím takový spíš jako střed. Já mám jako hodně sociální sítě, mě se některé věci mi nelíbí, ale nedokážu bych říct, že jsem prostě pravičák nebo levičák, vždycky takový ten zdravý střed, zdravý rozum, ale říkám, tohleto, co tady bylo, nemělo s levicí ani s tam myšlenkama, tehdy skoro nic společného, bylo to prostě zrůdný zneužití. Takže v tomto případě jsem rozhodně antikomunista. Vidíš, že jsem největší stůl, právě jsem řady vypadnul, tady je všech number one, stvořili mafiánský klán. A teď jsou všichni proti mně a já se cítím bezradně. Vlastně se vůbec necítím, teď o tom hodně dlouho vím. Vlastně to zmal, který se to nestydí a který se tomu jako klidně hlásej. To je správně. Ale ono je bohužel většina kapela, co se bojí, aby se neudělali nepřátelé, jo. Takový ty větší jména tak radši dělají jako neutrální, protože by přišli o fanoušky nějaký. A já ty lidi, co proti tomu něco mají, tak prostě nechci, aby nás poslouchali. Samota je milosrdná, možná trochu bolí. Jedna lekce druhou stíhá, život dobře školí. Než se vrátím do pohádky, sám projdu se pamětí, zatím znám jen cestu zpátky. Bordelu a ve smetí. Prostě punk je absolutní svoboda, že si člověk prostě dělá, co chce, říká, co chce a neřeší, jestli to může prostě nebo nemůže, jo, prostě
svoboda absolutní názoru a v muzice je to prostě skvělý hudební styl, který prostě mě vždycky strašně bavil a myslím, že i bavit bude. Tak já ti děkuju moc, Váťo, a doufám, že se uvidíme na nějakém koncertě. Sice nejsem nějaká pěkná prsatá punkerka, ale budu stejně u toho pódia. Tak jo, díky. Jí se. Žádný výhrady, no. Nelíbí se mi občas, jak mluvím, teďka to vidím, jak použiju některé slova, ale jinak jako dobrý. Jo? Asi bych to řekl úplně stejně. Možná, kdybych to připadal, tak možná líp, jako, ale jinak jako dobrý. Prdel! A tam musí nás tam. No to víš, jo, na červený pásky puštěl. Na červený pásky puštěl. To rebel. Dobrý den. Hodně odvážné. Počkej zezadu, ty vole. Tam tě podívej zepředu, teda otočit. To je lepší. Ty děti tam utečí. Ono má to už jenom nevím. Hele, sledujte Kolem kapanku a zase někdy, ahoj. A těšte se na díly a těšte se na všechno. A vlastně vy se nedočkáte, my chceme jenom, abyste se těšili. Ale dočkaj se. A my to jednou vydáme, slibujeme. Jedno. Jo, dáme to. Tak čau. Čau.